Spánková paralýza je velká věc. Můžeš u ní cítit těžkost těla, nebo naopak, že se zvedáš. Můžeš cítit, že se točíš, že po tobě chodí mravenci, že u tebe někdo stojí, že neexistuje čas, prostor se roztahuje. Můžeš u toho cítit různé stavy vědomí. A proto je dobré to poznávat, protože poznáváš jenom tu realitu. Vlastně tvé fyzické tělo uslo a teď to máš pod kontrolou ty. A to, že se děje něco jinak, OK, teď nevnímáš pěti smysly, jak jsi zvyklý, teď vnímáš něco víc, něco, co tě přesahuje. Užij si to a celou dobu ty vládneš tomu časoprostoru, tomu, co se tam děje. Ty určuješ pravidla. Takže když se ti bude zdát něco moc, tak řekni jenom jo, počkat, zpomalit, zmenšit. Když se něco nelíbí, řekneš jenom fajn, všechno pryč. Naopak, něco se ti líbí, chceš to vážně víc prožít, proži to. Chtěj, jo, já chci víc, chci si to užít. To je přesně ono. Jakýkoliv prožitek, jakýkoliv stav, co prožiješ ve spánkové paralýze, tě obohatí natolik, že ty budeš poznávat sám sebe a vlastně se už nebudeš bát jít spát do hlubokého stavu, do meditace, do toho, aby jsi byl schopný člověk, aby jsi byl sebevědomý, aby jsi měl sebelásku, aby jsi byl schopný člověk, který dokáže v tomto životě cokoliv. Protože ty v sobě nebudeš už mít takový ten blok, ale já nevím, co když se něco stane ve mně. A ty budeš mít cítit, ano, já jakékoliv své fáze života, jakékoliv své schopnosti ovládám, dokonce ovládám i hluboký stav ve spánkové paralýze a dokážu okolo sebe vytvořit dobrou realitu. Třeba jenom svítit okolo tebe a ty víš, že to máš pod kontrolou ty. Ne nikdo jiný. Ne ten stav, který se točí, nebo že u tebe někdo stojí, nebo se tam děje cokoliv. Ty můžeš jednoduše říct jenom dost, stop, tohle je moje realita. Tohle teď já tady zažívám. Jsem hrdý, že ti to můžu předat. Užij si to.